Právě teď začíná Press Club a naším dnešním hostem je pan Petr Gazdík, místopředseda Starostové a nezávislých a také místopředseda Poslanecké sněmovny. Dobrý den. Hezký dobrý den vám i posluchačům. Zapomínáme na to TOP 09, víte, že to tam... Ano, já jsem poslancem TOP 09, to je pravda, protože jsem na kandidátce TOP 09 kandidoval v parlamentních volbách, ale jsem členem hnutí Starostové a nezávislí, které s TOP 09 spolupracuje dlouhodobě. Ale už to není taková láska, jak to bývalo, co? Ale je to celkem láska. Starostové v smlouvy dodržují a my máme s TOP 09 smlouvu do roku 2017. V té smlouvě je jasně napsáno, ale že v komunálních a v krajských volbách můžou obě dvě strany kandidovat samostatně na základě rozhodnutí těch místních nebo krajských organizací, což se teď děje. Třeba v Praze kandidujeme odděleně, my kandidujeme v trojkoalici společně s KDU-ČSL a se stranou Zelených jako Starostové a nezávislí a TOP 09 kandiduje na pražský magistrát samostatně. A platí tady, pane Gazdíku, že láska nehněvaná není milovaná? Tak samozřejmě, nicméně ta spolupráce je dlouhodobě bych řekl velmi dobrá, přinesla své ovoce. Starostové splnili značnou část svého programu v té bývalé vládě. Třeba rozpočtové určení daní, které se nám podařilo prosadit, přineslo v roce 2013 českému venkovu nebo vůbec městům a obcím České republiky navrch 15,5 miliardy korun. To jsou neuvěřitelné peníze a když se dnes, pane rektore, budete bavit s jakýmkoliv starostou obce mezi 5 a 5 tisíci obyvateli, tak zjistíte, že mu příjmy narostly o čtvrtinu až třetinu. A to jsou čísla, které si myslím, že posluchači nebo občané, kteří žijí v menších městech a vesnicích, již brzy ve svém životě pocítí, protože ty města a obce se budou rozvíjet úplně jinak, než by se rozvíjely, kdyby ten zákon nebyl. A to jste mě zavedl daleko od té otázky teda. No, jak jsem politik, tak znáte to. Tak je ta láska trošku, řekněme, tu a tam pošramocená nějakou hádkou? Je nebo není? Řekl bych, že poslední době míň ty hádky nebo běžné provozní Kdo je silnější hráč? Topka nebo Starostové? V komunální politice určitě Starostové, v parlamentní politice určitě TOP 09. A kdo má právo veta? Obě dvě strany. Obě dvě strany máme ve smlouvě, že když se v něčem nedohodneme, tak to řeší duo Kalousek Gazdík a když se Kalousek s Gazdíkem nedohodnou, tak poslední slovo má Karel Schwarzenberg. Jo takhle, takže vy máte takovou jako rozhodčí komisi udělanou. Ke Karlu Schwarzenbergovi to zatím, myslím, došlo jenom jednou. Za tu dobu, což myslím, že mnohé jiné strany, třeba sociální demokracie, co by za to dali, kdyby jenom jeden problém měli tak závažný, že ho musela řešit nějaká hlava pomazaná. Vy jste místopředseda Poslanecké sněmovny, pane Gazdíku. Jak pak vám bylo, když probíhalo to podivné hlasování o snížení daně z pohonných hmot, které se v zápětí opakovalo? Promiňte, já jenom dokončím tu otázku. Nestyděl jste se v tu chvíli za to, že místo předsedáte této sněmovně? Tak předně. Já jsem v tu dobu nebyl přítomen ve sněmovně, protože jsem byl na státní návštěvě Izraele. V té době jsem zrovna byl někde v Aškelonu, kousek od pásma Gazy, kde to běhalo. Ale nepochybně vím, o co mě to ale velmi... I v tu dobu jste byl místopředsedou sněmovny, když jste byl pryč. Víte, pane rektore, to není o tom jenom, jestli jste místopředsedou sněmovny, ale je to o tom, že jako politik se stydím, když některé elementární zásady prostě neplatí. Já jsem navrhoval našemu poslaneckému klubu a oni řekli, že zatím není nutné nic takového dělat. Ale představte si, jak by vypadalo jednání sněmovny, kdyby po hodině a čtvrt jakýkoliv poslanec každé hlasování, které ve sněmovně je, zpochybnil. Kdyby řekl, a já jsem si to rozmyslel, a já už jsem nechtěl hlasovat tak, jak jsem hlasoval před hodinou a čtvrt. Nastal by totální chaos v přijímání zákonů. Přece zákonodárný proces a demokracie je o tom prvku tady a teď se hlasuje a já jako poslanec jsem volený zástupce lidu, který se v tu chvíli musí rozhodnout a říct ano nebo ne. No dobře, ale vy jste místopředseda, sněmovna má svého předsedu, tak jak jste to mohli jen tak nechat projít? Jednací řád a řídící schůze, a já jsem tu chvíli nebyl řídící schůze, to byl kolega, pan předseda Poslanecké sněmovny Hamáček, dává tomu řídícímu schůze
jakousi volnost, protože on je, jednací řád je jakýsi mantinel, ale je tam určitý malý prostor pro to, aby ten řídící schůze prostě rozhodl podle svého nejlepšího vědomí a svědomí o tom, jak to má být, jestli něco umožní nebo neumožní. Já si myslím, že tady toto bylo špatně a úplně nejvíc mě naštvalo, a já jsem to říkal, pak následně ve sněmovně jsem hřímal, jak to bylo jedním ze serverů označeno, že Gazdík hřímal ve sněmovně. Nejvíc jsem byl naštvaný na pana vicepremiéra Babiše, který pak říkal, že pronesl neuvěřitelnou větu, že kašle na procedury. Jenomže ta procedura se jmenuje zákon o jednacím řádu sněmovny. A vicepremiér této vlády prostě nemůže říkat, že kašle na zákon. To já si pak řeknu, že mně se třeba líbí vaše kolo a kašlu na zákon, že se kola nemají krát a klidně vám půjdu ukrát kolo. Vznikla by totální anarchie, je to stejný případ, jak s tím hlasováním po hodině a čtvrt. My jako poslanci bychom se takto rozhodně chovat neměli. Vy jste říkal, že v té chvíli řídil schůzi pan Hamáček, pan předseda, a že to má to řízení schůze jisté mantinely, v kterých se musí pohybovat. Takže mě to nedá. Kdybyste v tu chvíli řídil vy, tak bych neumožnil opakovaně hlasovat. Jak byste to udělal? Jednoduše, neumožnil bych to hlasovat, protože jednací řád jasně říká, že opakované hlasování je možno pouze bezprostředně. Po hodině a čtvrt při vší úctě podle mého názoru není bezprostředně. To je jedna věc. Druhá věc, existuje rozhodnutí Ústavního soudu z roku 2002, které zcela jasně říká, že opakované hlasování je možno pouze v případě technického selhání zařízení nebo z jiného závažného technického důvodu. Neumím ho teď odcitovat přesně. Toto rozhodně nebyl žádný závažný technický důvod, proto bych opakované hlasování jako řídící schůze neumožnil. Takže... A je to moje právo jako řídícího schůze a moje odpovědnost. Podtrženo sečteno, kdyby Petr Gazdík nebyl v Izraeli, tak jsme měli levnější benzín a naftu. Je to velmi pravděpodobné, ano, mohlo by se to stát. Já předpokládám, že by to vrátil Senát, ten zákon. Nicméně ta procedura, to ohnutí jednacího řádu, které bylo provedeno, je špatným příkladem pro naše občany. Mně se to nelíbí a mrzí mě to. Tam nemohl nikdo zakročit v tu chvíli? Ne. Kdy pan Hamáček využil v té chvíli volnosti těch mantinelů? Je ten řídící schůze suverén a je to on, kdo v tu danou chvíli, tady a teď, rozhodne o tom, jestli dá nebo nedá hlasovat. Tak to říká ten zákon, ta procedura, zákon o jednacím řádu sněmovny. No a ten druhý den, kdy se to hlasování opakovalo, tak co šlo s tím dělat ještě v tom druhém dnu? Ten zákon se jakoby revokuje, nebo jak se to vlastně... Podle mě už jsme se pohybovali úplně mimo jednací řád sněmovny. Ten druhý den. A já se s tím jako poslanec samozřejmě nemůžu smířit. Já počkám, až ten zákon doběhne do konce svého legislativního procesu, to znamená, až jej schválí nebo neschválí Senát, až jej podepíše nebo nepodepíše prezident. A jakmile skončí, tak potom předpokládám, že my jako opozice, a patrně nebudeme sami, dáme podnět k Ústavnímu soudu, aby Ústavní soud zcela jasně řekl, jestli takto přijímat zákony je v pořádku. Já si myslím, že to rozhodnutí Ústavního soudu bude celkem jasné. Pokud by ne, tak bych řekl, že této zemi opravdu hrozí chaos. Tak to říká Petr Gazdík v Pressklubu. Posloucháte Pressklub a naším hostem je místopředseda Poslanecké sněmovny a místopředseda Nezávislých, poslanec za TOP 09 a nezávisle, tak je to správně, víte? Ne. Poslanec za TOP 09 a první místopředseda Starostů a nezávislých. Dobře, ale poslanec za TOP 09 a nezávislé bylo dobře, ne? Za TOP 09 s podporou Starostů. Člen poslaneckého klubu TOP 09 a Starostové, zkrátka Top Star. Já se to naučím. Změnila se, pane Gazdíku, s nástupem té nové politické reprezentace, tedy s nástupem lidí okolo pana Babiše, například do Poslanecké sněmovny, atmosféra? Máme novou atmosféru v politice? Je to lepší, než to bylo? Jako myslíte, jestli už je líp? Ne, líp to já poznám na ulici, ale ve sněmovně sedím málo kdy. Neřekl bych, že se zlepšila ta atmosféra v té sněmovně víceméně stejná. Je pravda, že musím ocenit, že někteří poslanci ano, jsou, řekněme, vnímaví a snaží se chovat velmi, velmi férově a dávají najevo, že některé věci, které ta koalice dělá, se jim nelíbí. To je třeba kdo?
Já nebudu jmenovat konkrétně, nechci je vystavovat, ale prostě víte, moje zkušenost v politice mě ukázala, že v každé politické straně nebo hnutí jsou lidé slušní, méně slušní, jsou lidé dobří a špatní. Je to stejné i u těch nových politických stran. Slibovat to, co oni slibovali, že slunce bude svítit víc, tráva bude zelenější a do roka bude v České republice blahobyt, vysoká morálka, kultura, všichni se budeme mít krásně a úžasně. To je prostě nerealistické, to lež, ty změny, které česká politika potřebuje, mohou přicházet postupně a mohou přicházet jenom s každým jedincem osobně. To znamená, já pokud chci změnit českou politiku, tak já sám se musím každý den snažit chovat co nejslušněji ke svým partnerům či oponentům v politice. Každý večer, když usínám, tak si musím zvážit, jestli dnes to, jak jsem řídil sněmovnu, to, jak jsem se choval k jednotlivým lidem v té poslanecké sněmovně, bylo správně. Jenom tak se dostaneme dlouhodobě k nějakým určitým zvyklostem a vyšší kultuře, která tu teď bohužel není. Víte, ta kultura se strašně snadno takovým krokem, jako je třeba zákon o hlasování o slevnění benzínu a nafty a následné překrucování jednacího řádu sněmovny, se strašně rychle ztratí. A pak to strašně dlouho trvá, se to buduje, než se to vrátí na nějakou normální slušnou úroveň. Patří mezi ty členy hnutí ANO, které jste pochválil, ale nechtěl jste jmenovat, patří mezi ně Andrej Babiš? Je to muž, kde platí podaná ruka? Já s Andrejem Babišem nepřijdu natolik do styku, abych s ním mohl říct, jestli jeho podaná ruka platí nebo neplatí, to neumím v tuto chvíli říct. Andrej Babiš zatím mnoho věcí slibuje, mnoho věcí říká, budíš mu ke cti, že se snaží, ale v mnoha věcech selhává když se podíváme na některé jeho personální rozhodnutí, na ten výrok, který jsem třeba citoval, že kašle na procedury, byť ta procedura je zákon a prostě nelze, poslanec nemůže, natož tak vicepremiér říkat, že kašle na zákony. Tak zatím ten výkon, jako učitel bych ho ohodnotil tak 3 až 4 zatím výkon Andreje Babiše. Možná to bude lepší časem. A schování? Schování nemůžu říct, když jste ten učitel, nemůžu říct, že by se choval neslušně nebo nekorektně. Zatím bych řekl, že se chování jedničku, ty věci učí. Chování zatím jedničku jako učitel. Dobře, kdo je, pane Gazdíku, podle vás nejmocnější muž v této zemi? Nejmocnější muž v této zemi? Tak to si nedovoluji úplně tvrdit, protože pamatuju si jeden... Sobotka, Zeman nebo Babiš? Zjednoduším vám to. Jo, tak to. Nejmocnější muž, tak asi Andrej Babiš, ano. A čím to je? Tou kombinací a kumulací té moci ekonomické a moci politické. To, z čeho mám strach, je, že se mu z toho zatočí hlava. Nebo možná už zatočila. Jak se takové zatočení hlavy projevuje? V tom, že začne dělat chyby. To už se děje? Určitě personální chyby dělá Andrej Babiš neustále. A jaká byla ta nejzásadnější teda? Víte, já tady nejsem od toho, abych hodnotil své politické konkurenty. Na to jsou... Tak vy jste tady od toho, abyste odpovídal na otázky. To určitě, ale zároveň bych si měl zachovat určitou slušnost. Já nejsem ten, kdo má hodnotit Andreje Babiše. Já jsem jeho vládě ani jemu jako ministrovi nedal svoji důvěru. Já jsem hlasoval proti důvěře té vládě a na to by měli spíše odpovídat ti poslanci koalice, kteří té vládě dali důvěru. Jo? No, a tím neříkám, že ta vláda dělá všechno špatně, rozhodně. Když jste, pane Gazdíku, ten učitel, tak jakou známku byste dal těm přípravám rozpočtu České republiky? Víte... Už se o tom hodně diskutuje. Příprava rozpočtu je zatím něco jako Yeti. Všichni o něm mluví, ale ještě ten rozpočet na papíře nikdo neviděl. Zatím ta koalice naslibovala všechno všem,
všecko funguje, důchody se zvyšují, zaměstnanců ve veřejné sféře se zvyšují. Počkejte, tak jaké se rámce už existují? To je v pořádku. Nicméně je otázka, jestli ta koalice bude schopná udržet ten trend deficitu, jestli opravdu ten deficit nebude zvyšovat. No ale aktuálně to vypadá nadějně. Aktuálně to vypadá nadějně, já to budu moc hodnotit, až to uvidím jako poslanec, až se budu muset rozhodnout, jestli pro ten rozpočet budu nebo nebudu hlasovat. To je jedna věc a nejde ani tak o tento rozpočet. My jsme té koalici zcela jasně nabídli podporu fiskál kompaktu a dokonce jsme jako TOP 09 a Starostové šli za řekněme mnohé politické hranice tím, že jsme řekli, že podpoříme každý rozpočet, pokud se ta koalice zaváže ke snižování postupně toho deficitu. Protože to, co vidím, co se děje na východě, to, že každý rok si na svou běžnou spotřebu musí Česká republika půjčovat zhruba 100 miliard, prostě není dobře. No ale teď podle těch čísel, která už jsou známa, tak to vypadá, že by teoreticky ta křivka stále mohla jít dolů, protože se teď mluví o 90 miliardách. To by byla velmi, v tomto roce asi ano, protože v tomto roce ten přesto, mimo jiné ten rozpočet v tomto roce, a on tak byl označen už za tu vládu, je v podstatě pořád ještě Kalouskův rozpočet, protože když ten základ rozpočtu se tvořil ještě před koncem té minulé sněmovny. Má ho v rukou Babiš, jo? Tak ano, kdyby to udrželi, tak ruku líbám, ne? Kdyby to udrželi, tak ruku líbám. Mají štěstí to, že právě ten Kalousek a ta nepopulární Nečasova vláda ty 3 roky škudlila, šetřila, dělala nepopulární opatření a teď Andrej Babiš získává plody tohoto našeho předchozího snažení, což je v pořádku, politika není spravedlivý sport, ale tak to je. Služební zákon, to bylo pro opozici prohra nebo výhra? Já si myslím, že pokud jsme se dohodli společně s koalicí, tak to byla nebo bude výhra především pro občany. Navzdory tomu, jak ten zákon bude vypadat? Ten zákon, tak jak bude vypadat po dohodě s opozicí, je mnohem lepší, než ten zákon předložila sama koalice. Uvedu vám to konkrétně například. No bude poloviční, jsem já četl někde v médiích. Pane doktore, nevěřte všemu, co říkají v médiích. Ne, nemám věřit? Ne, nevěřte úplně všemu, co říkají v médiích. Děkuji za upozornění, já budu opatrnější. To od vás hezké. Víte, moje představa o služebním zákoně je úplně jiná, než ten zákon je, ale já musím respektovat ten stav, který ve sněmovně je a to, že koalice přišla s takovýmto návrhem. Řeknu to na konkrétních případech. Ten služební zákon místo toho, a to je moje představa, aby úředníkům dal jasný kariérní postup, jasné benefity za to, že se budou vzdělávat, že budou postupovat, že budou vůči občanům vstřícní, tak jak je to v mnoha jiných zemích, a dostanou po čase určitou možnost, jak mít jistotu. Možná budou mít menší plat než v soukromé sféře, ale budou mít jistotu zaměstnání. Tak to bylo za první republiky, tak to je v mnoha jiných evropských zemích. Tak bych si představoval služební zákon a nezávislost státní správy já. Tady se děje opak. Vládní koalice se rozhodla, že úředníkům místo benefitů, protože na benefity nemáme, a to je mimo jiné důvod, proč jsme nebyli schopni ten zákon přijat ani my, protože v době hluboké ekonomické krize, kdy ubíráte důchodcům a na sociálních dávkách, tak prostě nemůžete vrhnout 10 nebo 20 miliard na státní úředníky. To myslím, že by nikdo z občanů nepochopil a já bych chápal, že to ten občan nechápe. Tak místo toho se ta koalice rozhodla, že dá úředníkům definitivu. Já mám velmi špatnou zkušenost jako starosta s řediteli škol, kteří svého času definitivu měli, kdy zřizovatel jako obec nemohla ředitele škol odvolat. On vlastně pokud nespáchal trestní čin, tak to měl do důchodu ten ředitel škol a mnoho starostů si tehdy velmi stěžovalo a nejenom starostů i rodičů občanů, že ti ředitelé škol pak si v podstatě dělali, co chtěli. Já si nedovedu představit, jak by vypadal takový úředník s definitivou, který si s váma jako s občanem, když přijdete na stavební nebo jakýkoliv úřad, bude dělat, co chce, protože on ví, že pokud nespáchá v podstatě trestný čin, tak jako je tam vlastně do důchodu, takže když si paní na stavebním úřadě vymyslí, že vy budete mít v domě zlaté kliky, tak je tam prostě budete mít
mít. A to úplně není dobře a z toho mám trochu strach. Sám, co proti tomu dělám, je, že jsem předložil návrh zákona o odpovědnosti úředníků za způsobenou škodu, protože kombinace definitivy a neodpovědnosti, protože dnes úředníci nejsou odpovědní za to, když způsobí škodu, a já jsem navrhoval, tak ať je to jak v soukromé sféře, a právě to je třeba jedna z chyb Andreje Babiše, že jeho poslanci ten zákon ve třetím čtení neodhlasovali, a já ho budu teď už po třetí předkládat znovu, protože si myslím, že úředník by měl mít odpovědnost za způsobenou škodu, tak jak každý jiný zaměstnanec v soukromé sféře. No jak teda ten zákon bude vypadat v praxi nakonec, když nebude ten super úředník, když nebude ten jeden nějaký výkonný ředitel toho Já myslím, že žádný superúředník není potřeba, to je jenom zřízení zbytečného úřadu. Ministerstvo vnitra má na starosti státní správu a prostě náměstek, který bude mít funkce, který bude řídit státní správu, je mnohem elegantnější a mnohem jednodušší řešení než nějaký super úřad a super úředník, který ještě navíc, tak jak si to sociální demokracie naplánovala, patrně vyhandlovala z ANO za post eurokomisařky, by byl jmenován vládou a byl by to asi někdo blízký sociální demokracii, a pak ten by jmenoval dal státní tajemníky na jednotlivých ministerstvech a do budoucna by se tím superúředníkem nemohl stát zas nikdo jiný než někdo z těch státních tajemníků. Vznikl by jakýsi začarovaný kruh, jakási nová moc, kterou nikdo nevolil, o které teď rozhodla sociální demokracie. To je podle mě špatně a ten kompromis, který se udělal, je mnohem lepší než ten původní návrh. Petr Gazdík je hostem Press Klubu. Posloucháte Press Klub a s námi ve studiu sedí místopředseda Poslanecké sněmovny, pan Petr Gazdík, také místopředseda Starostové a nezávislí. Přesně tak. Já jsem scout a zkrátka STAN. Vy jste scout? Určitě. A máte takovouhle košili a to... Já někdy přijdu ve skautském kroji, kdybyste chtěl. Byste měl udělat radost, pane Gazdíku. Dobře, pane. Na to bych si vzal první řadu. Vy jste opravdu jako nějaký činitel ve skautu? Ano, jsem vedoucí oddílu. A jakou máte tam nějakou hodnost, nebo jak se to tam... No, vedoucí oddílu. Byl jsem vedoucí střediska. To nic moc, to vedoucí oddílu. No, já jsem se toho dobrovolně vzdal z toho střediska, protože při té činnosti, co páchám tady v Poslanecké sněmovně a na své obci, jak to jezdíte teda na pionýrské tábory. Promiňte, na skautské tábory, promiňte. Na skautské, ano, jezdím každý rok na skautský tábor. Letos jsem bohužel kvůli služebnímu zákonu musel vynechat, takže jsem tam pouze zavezl své 2 děti a pak jsem je přijel vyzvednout. Takže vy jste bratr Petr, nebo jak oni si říkají? To dostanete nějakou přezdívku. Já mám přezdívku Nek. Nek? Mhm. Jo, tak to ještě jde docela. To ještě jde. Dobře, no a tak to jsme se dostali někam jinam, než jsem chtěl. Já jsem chtěl k podzimním volbám. Co by pro vás byla prohra u komunálních voleb? Já si myslím, že já si to ani nepřipouštím, protože už teď v podstatě je výhra. My jsme podali více než 900 kandidátek, což je zatím rekord. Pak máme x starostů, kteří jsou opravdu nezávislí, kteří nepodávají kandidátku za starosty a nezávislé, ale jsou registrovaní příznivci starostů a nezávislých, i když kandidovali jako úplně nezávislí. Takže já si myslím, že to nemůže pro nás jako starosty a nezávislé dopadnout špatně. Bude mě zajímat, za prohru bych třeba považoval, kdybychom se nedostali do zastupitelstva hlavního města Prahy v té trojkoalici, protože si myslím, že ta kandidátka je skutečně dobrá a ta spolupráce s lidovci a zelenými a posléze věřím, že i v koalici s TOP 09 jako na pražském magistrátu může Pražanům mnohé přinést. Není Praha prokleté místo pro politiky? Určitě je. Já jsem tam kdysi týden dělal primátora a je to strašně zvláštní místo. Čím to je? Řekl bych, a už jsme se tady spolu o tom bavili, že tam byly porušeny některé zásadní morální zásady, že se z pražského magistrátu stalo něco úplně jiného než služba občanům a ono se to strašně těžce vrací. Vidím to na současném vedení magistrátu, kdy to je úplně absurdně obviněno z něčeho, vis causa Opencard, co vůbec nezavinilo, za co vůbec nemůže. A ti, kteří to patrně zavinili, dnes vesele běhají po světě a smějí se a si užívají i nějakých peněz.
No, a to tak poslední dobou slyším často, že je obvinění absurdní a tak. Čím to, pane Gazdíku, je, že tady v té zemi se obvinuje pouze absurdně v poslední době? A tak nemyslím si, že se obvinuje pouze absurdně. Jsou i obvinění, které jaksi mají nějaké výsledky, vis kauza Davida Ratha. Ta ještě nemá žádný výsledek, promiňte. Ta nemá výsledek, ale to shromáždění důkazů nebo ten postup policie v tom alespoň na začátku, že byl někdo přichycen, tak říkajíc příčinu, prostě to je dobrá známka. Na druhou stranu jsou Máte odvahu teda, musím říct. Jsou jiná obvinění. Říct, že byl někdo přichycen příčinu. Bůh ví, co se ukáže nakonec. Ano, máte pravdu, Bůh ví, a kdo jsem já, abych kohokoliv hodnotil. Ne, to tak jako asi pravdu. To je ten soud to ukáže, ale zatím říct. mě selský rozum z toho, co jsem vyslechl, viděl, říká, že to obvinění se s velkou pravděpodobností, když to řeknu kulantně, jako zakládá na realitě. Pane Gazdíku, vy přece musíte vědět, že selský rozum je v české politice na obtíž. Ano, občas mě je na obtíž, jako to je pravda, nicméně... Ale vy máte skautský rozum. I selský, můj dědeček byl sedlák, já jsem podědil 11 hektarů pole. Prosím? Ten Ben, nebo jak jste? To přezdívka, jak Nek. to... Nek. No a počkejte, třeba taková ta obvinění třeba Jany Naďové a já nevím, všech trafikantů, co byli, tak to jsou obvinění z toho ranku těch absurdních, nebo tam to všechno? Tak třeba u těch takzvaných trafikantů, tomu se přiznám, že příliš nerozumím, protože jedna ta takzvaná trafika, pominu ty dvě, ale třeba Petr Tluchoř žádnou trafiku objektivně nedostal. Jo? On na žádné místo nenastoupil, ani nic takového se nestalo a přesto je obviněn. To, že jestli se u nás navíc vyšetřovatelé říkali něco v tom smyslu, že už že odkryli obrovskou chobotnici a už minulý rok v říjnu, že budou úžasné výsledky. Máme srpen dalšího roku. Žádnou chobotnici a úžasné výsledky jsem nad tím nezaznamenal, takže přiznám se, že k tomuto, řekněme, jsem skeptičtější, ale ať policie, státní zastupitelství a posléze soudy konají, co mají konat. Tak, pane Gazdíku, my jsme za půlkou prázdnin letních, pojďme na samý závěr říct, co vás čeká ještě o prázdninách. Tak já už na tábor už nepojedete? Na tábor už nepojedu, půjdu na pěší pouť, půjdu pěšky na jedno místo, abych si vyčistil hlavu, no a pak už mě čeká Půjdu pěšky na jedno místo? Ano, já nebudu říkat kam, ale půjdu pěšky, prostě s lesama, loukama, budu spát jako kočirákem. Na Trump půjdete? Tak, něco takového, budu putovat, tak abych si vyčistil hlavu. A to s nějakou partičkou, nebo? Sám s několika kamarády. Takovou úplně malou partičku, budeme 3. No jo, takže vy jste ještě jako Trump navíc, vy jste scout? No, máte trumpskou krev, se říká v Brně. Občas je potřeba si v lese a v přírodě vyčistit hlavu od toho. No a pak se budu věnovat služebnímu zákonu o jednacímu řádu sněmovny, který mimo jiné považuji za jeden z nejdůležitějších o tom, jak se u nás přijímají zákony, o té proceduře. A teď mě třeba rozčílila asociace stavebních spořitelen, jak se chovají ke klientům stavebních spořitelen, tak to začnu řešit. Dopisuju kapitolu knihy pro pana profesora Bartu Kolaps a politici. Pan profesor Bart, egyptolog, se zabývá kolapsy, tak dopisuju kapitolu o tom, jak by jsme se ke kolapsu měli stavět my politiky. Pak třeba, až ta kniha vyjde, tak o ní můžeme hodit řeč. No to jo. Tak já doufám, že se tady v Pressklubu na Frekvenci 1 sejdeme ještě do voleb, pakliže budete mít čas. Určitě ano, rád a děkuji za pozvání. Tak se pro dnešek těším na příště, no. Mějte se moc hezky, nashledanou. Já přeji vám i posluchačům hezké prázdniny a naschledanou. Hostem Pressklubu byl Petr Gazdík.